No nazdar, ty obří kostičkovaná hlavo. No co tak čumíš, vole, kriple? Nos máš obří, jak můj pen. Další oběť. No pojď, ukaž, co tu máš, ty hovno. Toto je moje pyžamo, vy předostlé hlavy. Ty pišťalo. A to je jako co, chlape? Hej, ksichte, skákej dolů, pojď, to dáš. To fitneš. Počkej, já ti pomůžu. Na, haha, při teplenče malý. Hej, počkej, a tohle je moje postel, kamo. No i když, počkej. Hej, ale počkej, mluvím s tebou, kamo. Kam si myslíš, že jdeš? Hej. On mě zavřel dveře, vole. No tak to vůbec. Tak ty šmejde. Jak se líbí tohle, co? Spíka si ti dobře, ty sráči? Doufám, že jo.